Nejmladším vystavujícím autorem je absolvent UMPRUM Ondřej Trnka. Sochu nazvanou Vyhoření z roku 2016 a své specifické postupy představí tvůrce osobně. Toto dílo vznikalo tak, že jsem dlouho přemýšlel o syndromu vyhoření. Ono se to jmenuje vyhoření a opravdu autenticky pálím přírodní vlákna, který zalívám do betonu a následně grilují na grilu. A oni tam potom vlastně v tom betonu vzniknou struktury po tom vláknu, který tam už není, anebo tam zůstávají vlákna po tom ohni, která tam vlastně ještě jsou v tom betonu dál zalitá a v podstatě vznikají takový duchové toho vlákna, anebo to vlákno tam se ještě objevuje a napomáhá tomu duchu vylíst ven z toho objektu. Jelikož člověk někdy pracuje v různých společnostech a dělá různou práci. A častokrát v té práci pocítí po nějakém čase, že už tu práci nechce dělat. A že vlastně vyhoří a musí se psychicky z toho docela dlouho léčit. A já jsem, protože to je utrpení, tak jsem a těch lidí, co tímhletím procesem syndromu vyhoření prošli, tak si vážím za to, že jim prošli, protože jim to určitě mnoho dalo. Tak jsem jim začal dělat takový pomníčky. Vlastně. Takže to je ten jeden z mnoha, asi z 30, z 40 pomníčků, kterým jsem dělal obětem syndromu vyhoření. Já se zabývám hodně intuitivní automatickou kresbou a grafikou. A vlastně tady ta vlákenná struktura, která je zde vidět, se potom častokrát objevuje v mý kresební a malební tvorbě. A vlastně častokrát kreslím a maluju velice širokými štětci, ale nejvíc často kreslím mikrotuškou, která má speciální tu 2B a tam se díky ty tuze na tom papíru objevují úplně ty nejmenší detaily. Jakož mám rád ty vlákna, k tomu textilu mám takový dost blízký vztah a líbí se mi jejich rezonance, tak obvykle tu tušku vlastně držím opět na vlákně. Vlastně pokládám ji pomaličku na papír, který mám obvykle na zemi a začínám vlastně kroužit tím tělem. A kroužím, až se dostanu takového automatického stavu a díky němuž už nepřemýšlím a ta kresba vzniká úplně intuitivně. Většinou u toho usnu, ale jelikož u toho spím, tak se zase v noci u toho probudím a opět vzniká vlastně další obrazec na tom papíře a opět usnu. A jakož v podstatě v tom polospánku ani nevnímám, jak to vypadá. Jsem obvykle ráno vždycky velice překvapený, vlastně co tam vzniklo. A dávno vlastně dál se zabývám samozřejmě malováním. Strašně rád maluju opět textilní objekty, ale objekty to nazývám pojmem, protože ty objekty jsou obvykle plyšová zvířátka, jako je zde přítomná myšišta. Toto je myšišta, prosím. Tak. Teďko vznikají v mém ateliéru obrovské myšišty, které jsou několik metrů a plánuju několik desítek metrů veliké. Ale ty myšišty budou se moct vlastně rozřezat, rozebrat a budete si moct vzít
klidně centimetr krát centimetr myšišty. Tak to vzniká, jinak mimochodem těch plyšových medvídků mám ve sbírce už asi 300, možná už 500. No a jeden se mnou jezdí vždycky jako spolujezdec v autě. Tak to není záč.